Nakladatelství Paseka vzniknul zvláštní průvodce, který se jmenuje 111 míst, které musíte vidět. Týká se Prahy a týká se takových zvláštností, které možná ani Pražáci sami neznají. Ta věc vyjde, vyšla už i německy, vyjde anglicky, někdy v létě. A myslím si, že to Matěj Černý a Marie Peřinová, který to dali dohromady, takže tím udělali opravdu strašně zajímavý kus práce, svědčí o tom i obrovský zájem čtenářů. Ta kniha momentálně je vyprodaná a určitě se bude ještě několikrát dotiskovat. Takže jsme se šli zeptat Matěje Černýho, jak vlastně takováhle výjimečnost vznikla. Dostane se člověk tomu úplnou náhodou tím, že zná lidi, kteří spolupracují s tím nakladatelstvím Emons, který to v Německu vydává. Který se jmenuje Taschenbuchs a který vlastně pro ně, pro ten Emons dodávali na klíč určitý díly této řady. Třeba 111 obchodů v Mnichově. A vlastně to jsou moji známí a vzhledem tomu, že já už Člověku v tísni nedělám a dělám 10 let reklamního textaře, tak když jsme byli navštívit, tak oni říkají, hele, nechcete si zkusit napsat knížku o Praze? A my jsme si řekli, no proč ne? V podstatě v momentě, kdy my jsme to začali psát, tak oni, byť už jich vydali spoustu, tak neměli, teprve dodělávali jakýsi guidelines, jakýsi návod pro autory, kteří jsou jako zvenku, kteří jsme po nich pořád chtěli, jako co tam vlastně patří, co tam nepatří. Celý to jinak, to celý probíhalo tak, že my jsme ze začátku oni chtěli vědět, jako jsme vůbec schopní, tak jsme museli dát seznam, já nevím, třeba nějakých poloviny těch věcí. A to jsme dělali s popiskama, občas jsme jako nějaké ty věci nafotili, nebo jsme na internetu sehnali fotky a oni potom se k tomu vyjadřovali, jako, že jim něco přijde, že jako je v pořádku, něco ne. My jsme si primárně řekli, že právě, jelikož nejsme studovaní historici, ani architektury, ani vlastně nejsme nějaký jako pragenzisti, tak jsme si řekli, že čím vlastně tenhle ten průvodce můžeme ho nějakým způsobem odlišit, je právě tato eklektičnost. Jo, že tam prostě zahrneme všechno, co jako nám přijde zajímavý a že tím vlastně to bude jiný, že to bude velmi nespecifikovaný. Radili jsme se o tom strašnou spoustou lidí samozřejmě. Těch tak prvních 60 člověk, který má rád Prahu, tak nějak jako plus minus dá sám. Pak se radíte s rodinou, radíte s přáteli a z těch známých lidí hodně nám pomohl právě Zdeněk Lukeš, pomohl nám Vladimír 518, Ladislav Čumba nám vytipoval pár věcí, Alžběta Peřinová, která třeba má takovou malou vlastně průvodcovskou agenturu. To jsou všechno lidi, kteří a mnoho další, já se omlouvám, jsem na spoustu z nich zapomněl. Ono to je ještě mnohem horší, než vy říkáte. Ono ty věci zanikaly, když jsme třeba měli napsaný. Když se nás třeba ptají lidi, o čem ta knížka bude, co tam dáváme, tak jsme dávali jako takový stereotypický příklad, jsme dávali záchody na Umpru. Já nevím, jestli je znáte, byli jste tam, ty byly famózní. Tam člověk vešel na Umpru, vpravo byla kavárna, rovně po schodech byly záchody, nemusel platit vstup, bylo tam obrovský okna, na který byl nádherný výhled na židovský hřbitov. To byl vlastně první text, který jsme napsali a poslali do toho Německa, aby si o něho věřili, jestli to umíme psát. To byl jeden z nejlepších textů. A pak dělá se rekonstrukce Umprum a když jsem se o tom mluvil s paní Koenigsmarkovou ředitelkou, tak mi říká, že bohužel tam bude vyhlídková plošina, záchody budou jinde, že bude úplně jinde vchod. Nicméně, my jsme se samozřejmě jako snažili tam dávat věci, o kterých si myslíme, že přece jenom nějakou jako dlouhodobější platnost mít budou. Třeba jak jste zmínil paralelní polis, to člověk jakoby odhadnout to, že zrovna oni se budou vůči EET stavět takhle tvrdě, asi by šlo, ale chtělo by to nějakého jako asi schopnějšího analytika, než jsme my dva s Marí. Vlastně
vlastně celý ten koncept z toho německého nakladatelství, oni vědí, že to je primárně pro ty lidi z toho města. Na druhou stranu jsme samotní byli překvapení, že to tak funguje i v Čechách. Já jsem si říkal, že vlastně Pražáci mají stejně jako já nos nahoru a říkají si, všechno známe, všechno víme, protože jsme přece Pražáci. A vlastně ten jako zájem o tu knihu nás překvapil. A v druhém plánu potom jsou to poučnější turisté. Třeba někdo, kdo jede do toho města už po šestý, tak si koupí takovýhle průvodce. Nebo jsem slyšel právě z Německa o lidech, kteří třeba jedou do Říma na týden a první 3-4 dny chodí podle Lonely Planet a zbytek 3 dny se jdou podívat na pár míst prostě z průvodce tohoto těch 111 míst. Já jsem rád, že to tak vnímáte, ono to trošku vypovídá taky o nás jako autech, protože my prostě tyhle ty projekty máme rádi, jsou nám blízký, jsou nám nějakým způsobem sympatický. Je to tak a je toho čím dál tím vlastně víc a to, co proti čemu z nějakého mnou nepochopitelného důvodu mainstreamová společnost nadává na neziskovky, tak vlastně tohle je občanská společnost, která konečně jako nějakým způsobem zapouští kořeny a je to přesně vidět takhle v těch městech. A není to jenom Praha, jsou to určitě jako jsou to i větší města nebo i vlastně jako celá země. Spolupráci s Pasekou plánujeme, že pokud by o tom byl zájem, tak bychom třeba to párkrát mohli udělat. Proč ne? To by jako, mě by to klidně jako bavilo, Marie určitě taky, ale nepsali jsme to primárně jako s tímhletím záměrem, nebo není to nějakým způsobem primární, ale já vím, že třeba právě Petrezek tohleto s velkým jako úspěchem dělá, provádí po těch místech, o kterých on píše. Kousek tady odsud je schránka na houby, což je famózní věc. Tam naproti jezulátku sídlí Česká mykologická společnost a oni v tom dvoře mají je prostor pobíval na elektroměru nebo plynoměru, tak oni udělali takovou dřevěnou skřínku se skýma dveřma a tam, když přijdete a zrovna nejsou úřední hodiny České mykologické společnosti a máte nějaký úlovek a nejste si jistí, jestli to můžete sníst, nemůžete sníst, zajímá o to místo, tak to tam umístíte, vyplníte takový krátký formulář a oni vám pošlou, až se k tomu dostanou, je to zanalizují a pošlou vám, co to je, jestli jste to mohl jíst, nemohl jíst. Druhá. Mě strašně baví nápisy Romana Týce v Gourmet pasáži v Dlouhý, o který vlastně celá Gourmet pasáž začíná být docela známá, akorát málo kdo se podívá nahoru a vidí, že tam je vlastně jako umělecký dílo, který je taky jako subtilní, ale v zásadě vtipný a když si o tom právě přečtete v naší knize, tak zjistíte, že má i nějakou myšlenku. A třetí věc, mě třeba strašně dojala věc, kterou já jsem nevěděl, neznal jsem ji, a to je dětský hřbitov v Ďáblicích. To je, tam je vlastně v rohu toho ďáblického hřbitova, jsou náhrobky, jsou pohřbeny děti, které umřely matkám vězeňky v 50. letech. A je to, já si nepamatuju přesně kolik, jestli je to 40 nebo 50 náhrobků takových malých kamenů, tak vždycky máte jméno toho dítěte a rok narození a datum narození a datum úmrtí. A často to se jeden den, dva dny, tři dny. A to je vlastně nějaká jako největší obžalova komunismu nebo obecně autoritářských režimů, které já jsem kdy viděl.